Výhody těch, co si koupí auto u mě. Za prvé, všechny auta prověřuju. Technický stav, podvozek, motor, kastle, jestli se stříkala, jak odborně byla opravená. Priorita číslo 1 je, nikdy nechci koupit auto, který nemá servisní historii. To znamená, úplně neberu jako servis, že mě někdo otevře kapotu a tam bude štítek, kde budou napsané rozvody nebo setrvák. Jo. To neberu jako servisní historii. Buď doložený faktury, fotky, nějaká dokumentace, servisní knížka s razítkem. Já vím, že všechno se dá jako sfalšovat, ale furt lepší než štítek na kapotě. Jo. Většinou auto kupuju po majitelích, který ho mají delší dobu, díl jak 5-6 let. Mám i případy, že měli třeba 17 let auto. Jo. Kupovali ho od novýho. Takže prostě taky záleží, od koho to auto kupuju. Jo. Záleží, v jakém to je prostředí. Jako samozřejmě, když přijedu na auto, který mě pán řekne, že ho má 3,5 měsíce a od rozvodu má jenom štítek na kapotě, tak bohužel o takový auto zájem nemám. Takže kdo bude chtít auto ode mě, má takovou jistotu, že to auto bude fakt zkontrolovaný, servisní historie tam bude, budeme vědět, odkud auto pochází, stav kilometrů doložených a tak dále. Takže mrkněte na stránky, Facebook, Instagram a tak dále, kdo chce, tak ať se ozve. Klidně můžu někomu pomoct při koupi auta, takže spolu zajedeme na to vaše daný a zkontrolujeme mu spolu.